vydírání, diskreditace a zrada. Už došlo i na mě. Byl namočen v pěkných svýstvách. Smyčka kolem Woznera se stahuje. Návrh na vzatě do vězby. Vy fakt ani netušíte, do čeho jste se pustili. Wozner na každého něco má. Chcete, aby nás všetkých zničil? Ale mafie má své lidi všude. Přijal jsem spis a návrh na vězbu. Za sklep. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.